Takže čaute lidi, budeme natáčet Roblox Steel Brain Rot. To umím. Doufám, že se mi to načte. Protože... No, tak asi nebudeme hrát. Asi nebudeme hrát, protože jinak nefunguje na počítači Maxe Roblox. Kde mu to dává? Tak asi budu hrát sám. Já bych chtěl normálně lidi, někdy to bych chtěl třeba ten box nějaký lidi, protože já jsem ho nikdy neměl. A máš to měl kolikrát? 10krát. A co ti to padlo? No ale já jsem měl mega trapnej. Dívejte na moji bejsku. Dívejte. Můžu trošku lagovat, protože... Dívejte, mám tady duhovýho. Tady si chce vzít to. Já jsem velmi duhový bejsko. Jen tlačítko. Modlím 10%. Lidi, asi mi to bude fungovat. Nic na mě připravil. Lidi, funguje mi to a ukážu vám moji bejsko. No, tady. Nefunguje mi klávesnice. A vem si toho duhovýho. Nemůžu. Takže, no dívejte na ní. Má tam balerínu, kapučinu. Ale to je za 23 milionů, takže extinct balerinu. Jo, tady, no. Tady má tralala, trala, tralala, trala. Din, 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 dum. Mra, kap. A tady má ještě Bisonte Jupiter. Já jsem se teď odpojil, protože mi nefungovala klávesnice. On se teď odpojil. Ale to vůbec nevá. Nefunguje klávesnice. Nefunguje klávesnice, tak asi budeme hrát samé. No, jdem si něco koupit. Nejde prostě klávesnice. Já se musím restartovat počítač. Takže co si na něj tady koupíme? Můžu zkusit ještě jednou. Nefunguje. Koupíme štuhu na něj. Kudu? Prosím. Nedáme se na něj. Nemám lepší věci. A ty půjdeš, ty říkám, ty půjdeš. Team cheese. Za minutu 40 sekund. Budou legendary. Doufám, že tam bude extinct balerina. Tak určitě. Dej. Ují. Rhino to starý, no to je na nic. Rhino.
Já jdu pozbírat peníze, protože já to nemám nervy. Tam čekám půl hodiny. Jestli tady slyšíte nějaké troubení, tak to je tady. Zvenku prostě někdo troubí. Jo, nebyste lezli, nevím. Takže se mi nebude fungovat klávesnice? Tak, máme 5 milionů, teda 500 milionů. A jdeme 1000 milionů. Jdeme ještě víc. To nebude dát. Okay, nejlepší. To trvalo. Jen na nic nehraješ. Až teď. Plus, kámo, ale to funguje, ta klávesnice blbá. Kolik mám milionů? 5 milionů a 11. Dívej. A Budbalony už to konečně funguje. Budbalony je dobré. Takže pojďte se podívat na moji base. A on je extinct. Extinct. No, otevřu, pojď. Jo, on je extinct. Není. Když se svítilo takhle to mám. Takže já mám postavenou moji base. Mám tady do secret. Potom mám tady Bizon, to je Jupiter, taky secret. Pak Mamat, to je Brainrot God. Extinct Valerinu. To je taky Brainrot God, Tralalita, Tralala, to je taky Brainrot God, Tralala, 2 Tralala, Tralala, toto jsou Brainrot Goti. Odin Din Din Dun, taky Brainrot God a pak Mamat, taky Tralala. A já se teda vezmu toho, chci mi taky z Rainbow Base. Já se podívám. Ty pojdi, já chci vyzkoušet ten laser na tohle. Počkej, jestli jenom jsem tak. No, můžeš. Okay. Bude. Já ti něco ukážu. No nic. Tak já ti něco ukážu lepšího, jo? Uvidíš. Počkej. Já ti uteču teď. Koukej, ne, a ty jsem taky na mě zkoušel. Koukej. Počkej. A teď koukej. No tak go, koukej. Jsi blbej. To mi přestat. To je. To by je něco. Můžeš to jít na místě? A teď koukej. Čau. No tak já uteču zdar. To ty nemáš tohle, koukej. Co nemám? Co nemám? Chceš tancovat? Ne, nechci. Pakramat mama. Nechováš se. Já budu jako zloděj, jo? Jo? Prosím. Za chvilku budeme končit, lidi. Pojď sem. Proč? A jo, počkej. Já ti uteču stejně. Pojď sem, ne? Aha. To jsi říkal. No tak to si přehnal. No tak si mě chyť. Hej, kde? Počkej, budeme hrát na hoňku. Jo, chceš? Ne, To mě nevidíš. Hej, kom jde? Kde jsi to koupil, Luka? Tady v shopu. Já počkej, já se podívám. A kde to je? Ty to nemáš. Ty až tady, že jo? Tady někde. No. Musíš tohle, koukej. Opa. Ty jsi mě naštval teda. Ej, byla plná, kde jsi? Kde jsi? Tady. Čimago. Nubíny pisalíny. Nubíny pizzanini. To je můj nubín, ti říkám. To je můj. To je můj. Ne tvůj.
pomoct. Kolik to je minut? Tak my už budeme končit, tak čau. Co?